Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Z, s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns a DLC Northlands a nás čeká obrovská vlna, takže to tady musím rychle postavit, pač jsem se trošku rozšířil, ještě jsem tady odehrál asi dva dny to byly, jsem tady odehrál a trochu jsem se rozšířil, no, ne nějak zásadně, protože mi to kazili, ale jo, dobrý, jsme tady. Rozšířený, teď na nás bude vlna, to bude úžasný, já jsem tady postavil portál, ten mi pomůže dostat se blíž doleva, zkusíme tady dát nějaký štíty, ať si to vezmou, tenhle portál, já, počkej, no, já stejně potřebuji zajet, stejně jsem chtěl zajet na začátek úplně, tu loď by bylo dobrý postavit, mám spousta lidí, tady máme jednu farmu. To je všechno, co máš, to toho moc nemáš, kámo, teda. Bankéř, vysol! Vysol mi peníze, bankéři. Děkuji. Jedna, dva, tři, čtyři. Šup, dělejte. Berte si luky pro všechny. Tak. Dobrá. A ještě vezmeme asi tady farmáře. Jo, my máme peněz ale dost. Jo. Tady máme další farmáře, a to už máme peněz opravdu hodně. Jo, tady by to zbořili zase. Ajajajajajajaj. Stihnete to postavit? Jeden a druhý. Já se obávám, že možná asi ne úplně. No, musíte se o to pokusit, hoši. Ale asi to nestihnete. To je špatný. No uvidíme. Zkusíme, uvidíme. A zajedeme doleva. Tady vezmeme tenhle portál. A zajedeme ještě víc takhle doleva. Já možná hodím... Kam ho hodíme? Sem ho hodíme, tak. Oni mi ho tady postavěj. Ono to není moc daleko, no, to jsem mohl dát dál. A tam je další hnedka. Oh shit. Tam je hnedka další portál, takže to bude zase docela dobrý. No, to není dobrý. Tohle je dobrý. Útok. Ty vlny jsou hrozný. Já se potřebuji podívat, jestli ta vlna jde odsaď nebo z té druhé strany. Já mám takový pocit, že jde z té druhé strany. A no, to bude z druhé strany. Fuck. Už troubějí. Už tam troubějí. Ajajajajaj. To je takový ještě zlověsnější než v těch předchozích epizodách. Nebo nevím, nepamatuju si, já jsem vlastně Shoguna asi ani pořádně nehrál, takže nevím jak tam. Ale tohle je takový fakt jako zlověstný, no. Oh no! Nestůjte tady, Jelita! Uteč! On tam stojí. Oni jsou pitomí. No, ok. To jsem nepochopil, proč tam stál. Dobrá, už tam stojí, hoši. Nějaký štíty si vemte. Mám spoustu peněz, vole, já to mám tam. Ne, jděte do háje. Takový rapid fire. A, ještě nemám. Okej. Au, well, jsem mi došel ten útok těsně před ním. výborně. Tak jo, tak rovnou to dáme tady postavit. Ne, počkej, oni zbourali jenom jeden, tak to je dobrý. No dobrý, no, oni by zbourali tenhle druhej. Jo, ale já potřebuji zajet na začátek. Tyjo, co je rychlejší? Tohle nebo tamto? Asi nejsem jistý. Hlavně, loď.
Za chvilku bude zima. A potřebuji stavaře naverbovat, tak 4 stavaře. Jakýho farmáře? Farmář je zbytečný teďka už, když bude zima. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrý. To by mohlo stačit. Rozdělte se, proč jdete doleva? Tam možná nějaký, ježi, tam nám možná chybějí. Oh no. Potřebuji peníze. Teďka potřebuji zase peníze do prčic. Jo, vy vlastně šli stavit tu loď, jo. Dobrý, tam jděte, aspoň tam nepůjdou ty lidi úplně zleva. To je v pořádku. Tak, šup, tady nebyl útok žádnej, super, tady to neprobourali. Tak pojďte mi vykácet tyhle tyhle stromy poslední tady. No a my pak uděláme protiútok. Protože tady kousek už bude portál. No on kousek, on je to ještě trošku daleko tady, no vlastně ne, on je hnedka za tímhle, myslím, že ne, není hnedka za ním. No ok, ne, socha, tady je, a tady je ještě, jo, tady je, ok, ty vole, tak to mám 2 zničený tady, ok, jsem nevěděl. Nevěděl, je, super, kafe, paráda. No, že jako ten portál, on je ještě docela daleko, to se nezdá, ale než já bych tam dorazil, tyjo, teď možná byla příležitost tam jít. Je tady tráva? Jsem možná neměl, a i když tady já budu stavit, tady je tráva, takže to je jedno. Jestli se rozrostla dostatečně. Proč jde pomáhat ten úplně z nějaký dálky? Počkej, proč? Wow, co je tohle to za zase divný tady pořadí těch úkolů? Ten jeden stavař tady začal stavět tu zeď, druhý tady koukal jenom. Jakmile dostavil tu první zeď, tak tu druhou, kterou jsem zadal, šel stavět stavař úplně někde z dálky. A ten, co tady stavil, tak přestal. Já nevím, já to pořadí tady těch prací nechápu, jak to tady mají naprogramovaný. Občas je to dost teda divoký. No. Tak co? My se nepůjdeme mrknout nikam. Teďka na nás nikdo nebude útočit, maximálně jenom, no vlastně nikdo by na nás neměl útočit, tak to by mělo být v pohodě. Takže mi vyhoďte prachy, co máte. Jo, kolik jsem naverboval lučišníků? A kde jsou všichni? No a já bych mohl vyslat útok rovnou, protože tohle už nemá smysl tady teda okounět. Můžeme vyslat teďka v noci? Asi jo, ne? A nevím, jestli mají prachy. Mají prachy, ok. Hej, ale to mi vrať. To je i pro tebe, to je pro rytíře. Lučišníci... Ty si to nezasloužej. Dobrá, já potřebuji ale prachy. Já nemám peníze. Ajajajaj. A jim pomůžu asi s tím. Já jim s tím pomůžu. Já vám pomůžu, hoši. Ale... Teď začnou padat bločky, ne? No, ne ještě. Já bych teoreticky mohl vypadnout, že jo, to zase není asi takový problém, vybrat si peníze z banky, dostavit loď a čau, ale já taky potřebuji, že jsme blízko už docela. A, okej, vločky padají. To už možná zvládneme. Ještě postavíme 1-2 zdi tady vlevo, abychom se posunuli pro útok na ten molovej portál. Ten už je tady hnedka, ne? Ano. Výborně. Nemusíme zničit teďka hnedka, co to půjde, až dostat. Ještě dostavit tak dvě zdi možná, já nevím, no. Ale to je daleko docela, takže to je to.
Já teďka nebudu moc jíst s koněm. Oh no. To bude blbý. Pojďte to dostavit asi, ne? To nám nic nehrozí. A on ještě může jíst, ok. Potřebuju peníze. Kde jsou peníze? Vpravo budou peníze. Farma nějaká. Ne, tady je, jo, tady je tohle a tady bude farma. Že jo, tady je loď. Tady je farma jedna. Stavte. Musíme pokračovat ve stavbě lodi. To jste mi toho moc nedali teda těch peněz, do prčic. Hele, bankéř. Yes, pojď sem. Jsou prachy. Já musím upgradeovat ještě tu budovu, taky to taky nemám. Já, jenže už vidím u bankéře, že ty peníze jdou do háje. Že mi ubývají. Tak, vezmeme tohle a já nasyslím tady, nebo tady naberu od farmáře nějaký prachy. Dobrý. Tady ještě projedu. Tady ještě tady mám tři farmy, no tak tady je peněz hodně. A on je ten... ta farma je hnedka vedle toho portálu. Ok, dobrá. Zbourali by tady něco, tady mi nic nezbourali. Nebo neměl jsem postavený tady ještě přes most něco už? Neměl. Cool, dobrá. Ty budou mít hodně peněz ošit tihle si. No, nějaký peníze mají. Nějaký peníze mají. Lepší než drátem do voka samozřejmě. Je, jak to, že ten penízek přepadne? Vidíte, je tam místa dost. To mi neříkej, že přepadne. Tak, štíty si nabrali, hoši, dobře vy. Máme dost nezaměstnaných stále. Nevím, jestli má smysl je zaměstnávat teďka úplně asi. Budu potřebovat prachy na vylepšování těch zdí. Vy běžíte kam jako stavaři? I tady bych si mohl postavit nějaký štíty, ale nebo vyrobit, ale to je... Stejně dělá tohle z toho. Stejně dělá ta číča. Ty jsou jako možná v těch táborech tady asi. Z nikdy nevšim. No počkej, ale ty už jsi naverbovaný vlastně. Tak a... Dobrá, budete mít prachy nějaký. Tohle je vylepšený, to je super. Ty už by na mě měli útočit, ale... Jestli se nepletu. Nebo pletu? Pletu. A udělal jsem to blbě. Udělal jsem to blbě. Tam je vždycky jeden nějaký super duper rychlej šmejt, který na mě vyběhne a já vždycky dám tu ohňovou vlnu jako moc brzo. Utíkej! Byla chyba. Jsem měl zabít prve. Dobrý. Teď blesky. Tak. Hele nic, zkusíme útok teďka hnedka. Ona už je. Jo, oni tam dojdou si myslím, to bude dobrý. Tak, to zkusíme teďka a portál zpátky. A je nevím, já dám ty štíty tady nějaký zatím. Máme loď? Už hotovo? Ještě tam zbývá trošička, ne? Nějaký pádlo. Plachta, takovýhle nesmysly. Aha, hotovo. Výborně. Stálo mě to jenom skoro všechny peníze. Tak, tady máme toho rytíře. Na vylepšování. OK. A teď já nevím, teď si nepamatuju, jestli vpravo jsme... Oh, my to tady zbořili.
jestli vpravo jsme už úplně u skalního portálu, anebo ještě ne. Jo, jako jestli už... A vidím pár chudáků bez štítů. Jestli vpravo už můžu rovnou jakože asi útočit na portál hlavní, protože to bychom rovnou zautočili na hlavní portál, to bych už se nevracel na ty předchozí portály, i když samozřejmě já je musím zničit postupně, že jo, ale proč si přidělávat práci ve smyslu zase se neustálého vracení, no. Když tady už to můžu dokončit. Tenhle portál je ale trošku drsnější. Hoši to zvládli sami. Nebo hoši by to zvládli sami, si myslím, tak. Ono to taky záleží trošku o štěstí, občas vám tam blbě se postaví ten rytíř. Nebo ty lučišníci nestřílí tak jakoby přesně, že... občas střílí tak dobře, že zasahujou i ty příchozí démony z toho portálu. Já na to nemám peníze na tohle. Takže se nedostanou vůbec k tím rytířům a ty rytíři na základě toho deal vydrží, jo. Občas ne, no. A občas vám chcípají strašně rychle, tak je to takový pitomý. Tohle to je, já nechápu, co je tohle. To nemůžu nějak aktivovat, nebo... Nechceš peníze? Ne. Vypadá, že nic nechceš. Já jsem odemkl toho psa, nebo jsem ho neodemkl? Podíváme se, jestli jsem ho odemkl. Případně bychom ho odemkli. Fenrira. A... vyzkoušeli ho, ale používat ho asi nebudu. Tak můžu postavit další tu verbovací a to dlabu. Já jsem ho odemkl asi, je dole. Jo, ok. A tak schválně. Tak schválně. Co umíš? Ok. Umíš zautočit. Dobrá, to je hezký. Kůň je lepší. Stálo mi to spousta peněz. Tak jsme si to vyzkoušeli. Paráda. Stálo to pomalu měšec zlata. Okay. Tahle farma by měla být ještě stále plná peněz, ano. Tak, a my se teda můžeme podívat doprava, to je moc peněz. Vemte si to někdo. Je, tady útočej. Je. Yeah. Už chodí dva, ty jo, ve standardním útoku. Vedle. Netrefil. Trapáku. Tady tady nemá moc lidí na té pravé straně. Já potřebuji rytíře tady. Lučišníku tady vypadá, že je docela dost. Au, že vždycky vyjedu zrovna do toho momentu, kdy on plácne to svou pazourou. Tak, vypadněte, šmejdi. No a to znamená, že my se musíme asi rozšiřovat tady. My to tady zase zbourali, co? Takže jasně. Sem, pojďme prozkoumat. Chcípl. Já ti pomůžu, jo? Pojďte vykácet tohle taky. To je tady ještě jeden portál. A vy si to jako nevezmete, nebo? Oni jakoby jsou strnulí, když. Oni strnou, když. Proč se nemůžu kácet? Tyhle dva. Jo, jsou zadaný. A já už jsem zadal, okej. Okay.
Už jsem mi zadal. Proč je nemůžu kácet, to je divný, já chci pokácet. Už si to zadal, debile. Okay. A jo, tady máme ještě jeden teda portál a pak už je skála. Jasný. No a tu skálu uděláme. Už? Si děláš srandu, ne? To snad ne. Hoši, kdo to bude stavět tady? To nestihneme. Jaj. No nic, no hele, tady další zeď, okej. Okay. Já ji teoreticky tady ani nepotřebuju, možná už. Teoreticky. Už jsme blízko, já myslím, že dál ještě ten skalní portál. Tak nic. To je možná zbytečný, oni mi to zničejí stejně, to neubráníme. Každopádně já se musím pak vrátit na... To křoví tam vylezlo. Na mostu. Já se musím pak vrátit na... No, do hradu, abych koupil bombu, že jo. No, to je hodně blízko. No, co bombu, ale naverboval rytíře, protože já tady mám jenom jednoho na téhle straně. A ještě ho vylepšil, ježiš, to je věcí. No, musíme dělat věcí. Tady je ještě práce. Ale už se to bude blíží ke konci. Já vím, že to asi nestíhnete, ale to máte blbý. Už drhaj. Už útočej, ano. Dobrý, tím je trošku zpomalíme. Oni to stejně nestínou dostavit, oni se teprve na dvou třetinách. Dělej, další oheň, oheň. Jo, to bylo brzo, to byla chyba, ne! Oh my god. What the actual fuck? A ten vo... Děláš si srandu? Já ho bleskama ho zabiju. Dobrý. Ty kráso, tak tohle co bylo? Wow. Dobrý, po útoku vylepšete zeď. A jdeme naverbovat rytíře, vylepšit rytíře a tak dále, tak dále, tak dále. Lučišníky nějaký najmeme asi, kůň zase unavený. Tohle jako červem ty peníze, tu ekonomickou stránku a podobně, to mi asi nevadí tolik na té zimě, to člověk si může připravit, ale to, že nemůžu s tím koněm takhle jako běhat, to je šílený. Vy už fakt nic nemáte, abych vás měl posílat, je ten hermit ještě jeden, abych vás měl posílat na ty, jak se tomu nedávám, na ty bobule. Dobrá. Tak jo, jedno rytíře, raz, dva, tři. Dejte mu peníze taky, hoši. Tak a půjdeme koupit toho tady vylepšenýho. Kde to je? Tady to je. A tam musím zničit ještě ten portál. Jo. Jo, a jsem bez peněz. Poslední dva zlaťáky. Utratíme za teleport sem. No, stříbrňáky možná to byly. Spíš. A tady se pokusíme vybrat nějaký peníze. Zlověstná hudba. Oni tu nemají žádný peníze. To je špatný. Ja. Tady můžete ale to křoví vylepšit. A vylepšit, sklidit. Vylepšit. To já nevím, jestli teďka má smysl utrácet za ty teleporty. No za tenhle ne. Utratím za ten druhý, to musím. Myslím, to jsme daleko, ale tenhle je takový
spíš zbytečný teďka pro mě. I když ten kůň je unavený a já tam dojedu včas a to bude bolet. Koň udělej, tak šup. Portál. Salto portále. Pff, jsme udělali a jdeme. Jdeme se podívat, co tady je. No, takže co nás čeká? Čeká nás příště to, že tady máme spousta nezaměstnaných doprčic, ale na ty nemáme peníze teďka. Máme vylepšenýho rytíře tady, kterýmu musíme zaplatit spoustu peněz. Což je paráda. Co je taky paráda je, že nemám peníze vůbec, abych ten útok vyslal. To je ten největší paráda ze všech. Ty jsi nezaměstnaný, proč? Oh, já nemám ale peníze, aby mě mlátili, ty bláho, to se nedá. Takže musím počkat na toho šmejda, na tohodle. Oni jsou dva. Oh no. Před do útoku! Už nemám peníze. Tak, máme blesk. Ale já počkám, až oni vyplivnou ty šmejdy. To oni vyberou luky! To bylo tak 6 zlaťáků! Ne, stáhněte se! Au. Ah, už vstupujou. Super. Dobrá, já musím utratit tady za keř. A jo, začíná finanční krize pro mě. Tak jo, pro dnešek to bude všechno. Příště zničíme portál. To je tady další keř. A pokusíme se to doklepnout. No, uvidíme, jak to půjde. Každopádně z dnešního videa je to vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Come: Crown of DLC Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.